Tak, tyhle, Tomina připravená. Tome, co by si chtěl vzkázat neplatícím zákazníkům? Jedu brzo. No, dej si to už nahoru. Uši, jsme na uši ještě, uši. Hop, hop. Čau. Už je daleko. Ty vole, to se pěkný sráčové, ty vole. Jsme teda pěkný sráčové, ty vole. Další? Každýho jsme dali jednoho hluba, vole. Já ne. No, tak si to naláhnu, vole. Já ne. Já tě natáhnu, ale jo, ne. Dobrý. Au. Tady si to na to. To je sport, ty vole, tady to. Já ti dám blíže a běžky. A mít to? Takový svinčík. Obráceně píčovina, myslíš? Jako klopit to. Bez